Začala jsem si připadat, že jsem v jednom velkém kolotoči, protože jsem chodila jenom do práce. Vyzvedávala jsem děti, přišla jsem domů, tam na mě čekaly další povinnosti. A já jsem měla pocit, že jsem úplně na všechno sama, že jenom se starám o děti, o domácnost, o manžela a vlastně nestarám se vůbec o sebe. A začala si toho všímat okolí, všímala si toho v práci, hlavně si toho všimla rodina, kdy za mnou potom přišel táta a říkal mi, jestli nechcete sebou něco začít dělat, protože dřív jsem aktivně furt něco dělala. A říká mi, hele, tak já ti nikoho najdu, a našel mi standu a říká, koukni se na něj, něco si o tom přečti a rozhodni se, jak chceš, my tě v tom podpoříme. Tak jsem říkala, tak jo, přečetla jsem si recenze, zjistila jsem, že standa fakt jako je super, tak jsem se ho vybrala. Mé největší obavy byly časové, protože toho času jsem měla málo. Dá se říct, že vlastně skoro žádný čas jsem neměla na sebe a neuměla jsem si představit, jak budu třikrát týdně cvičit, jak to zvládnu, si udělat ten čas pro sebe. Ale dala jsem to, protože prostě jsem si řekla, že musím se sebou něco začít dělat a v půlce té spolupráce se Standou jsem si neuměla představit, že bych to ani nezvládla, že bych zase jenom byla v tom kolotači a hlavně to mělo prospěch i pro moji rodinu, protože jsem zjistila, že mám na ně i větší energii. Výsledky pro mě byly úplně až překvapivý nadmíru, protože jsem nečekala, že to dopadne až takhle dobře. Zhubla jsem 14 kilo a hlavně, což pro mě jako bylo úplně největší překvapení, že jsem se na sebe vzala kalhoty, které jsem si vážně myslela, že už jako nikdy neoblíknu. Než jsem začala se Standou spolupracovat, tak jsem je nasadila sotva nad kolena a najednou jsem si je vzala, zapla úplně na pohodu, vyrazila do světa. Byl to skvělý pocit, protože v práci si toho začaly všímat. Holky si toho začaly všímat. Nosila jsem zase krátké kraťasy a šaty, protože bylo zrovna léto. A nabrala jsem sílu. Mí změny si všimly taky hlavně kolegové v práci, což jsem taky ocenila. Začala mě chválit. Nafasovala jsem si nové oblečení od čísla menší do práce. Taky velkým překvapením bylo pro mě, že jsem už se zvládla i přítahy, kliky panský. Fakt nezadechávala jsem se. A trvá to, já jenom doufám, že se to ještě všechno udržím.